tady, tady proč je problém? Prý tady není už. Tak. Je takově, nebo já nevím. Udajně, jestli se to bylo nemá. Ještě to vůbě nemá. Ne, já klidně vyskočím to vozejí to. Klidně to vůbě. Majte na kamerách. Majte na kamerách. Teď jsme byli na kamerách. Tebe. Vidíte, jsem se s tomu dodržel. Tvoje telefonu. Řekni mi to, kdo ho vzal. Náďa a Martin. A příjmení? A tam bylo víc lidí, ale tam už to... Příjmení chceme. Příjmení nevím, to je plná tady ta... Tak je Naděja na Facebooku. Já se na ně podívám. Já nemám telefon, ani Facebook. Já jsem tam hovoril. Nevím, příjmení. Počkej, ale... Nestojí se kvůli normálně. Tak to já, jak mi zapomně. Jo, já se ti nebojím, tak to mi nestojí. Já teď ti za to nestojí. Jo, to je zbytečný, já viděl.